tady je cesta, po které jsme přijeli. Tak nám to zase chcíplo. Je to tam 200 000! Míša toto vstávací tempo nehodlá akceptovat. Tak jsme dojeli pod přehradu Komany. 30 km značnou cestou, jak jsme to asi hodinu. Možná i trochu díl. Přehrada je tam trošku. A pod námi teče řeka Drin, která se rozkládá přes polovinu Albánie. To společně s tou přehradou takové roztahané všude možně. A možná se zítra vydáme na výlet loďkou, když to bude za nějakou normální cenu. Dneska už jsme po obědě a asi se jenom rozkoukáme, že jsme celé odpoledne jeli a jsme z toho takový zničení. Asi jako ten most tady. Tak my jsme právě na výlet lodičkou. Vypadá to strašidelně, vůbec se mi to nelíbí, houpe to a je mi blbě. Tak už budeme ohýbat z přehrady a budeme zatáčet tady doleva do řeky. Už se brodíme řekou Šejla, která je brutálně ledová. Naše loď už nemá takový ponor, takže tady nemůže. Málo vody. Říkal nám Fer, že to bude po kolena, po pás. No já jsem se namočil skoro celý už. To za obou trasou. Tady je převezl akorát malou lodičkou kousek dál. Pak už budou muset taky pěšky. Tady pěkná jeskyně. Vypadá to parádně, to údolí. Tak co, Mišo, jaká je voda? Já je asi zabiju. Zaplatíš si výlet lodí a musíš se tady bránit ledovou vodou. Michálce zmrzl zadek. To tak strašně bolí. To tak strašně bolí. Tak strašně, ale tak strašně. Je to hrozně ledové, ta voda. Ale je to tu moc pěkné. Úspěšně vrátili z plavby loďkou. Nepotopila se s náma. A bylo super, že nás vezl za 10 € na osobu. Protože když jsme přišli včera, tak tady Maník nabízel za 30 € na osobu. Tak za 25. A různě to tak jako... Tvářil se, že levnější to nepůjde. A nebo se tady ještě dá domluvit celá loďka za 100 € pro libovolný počet osob. Takže když je nějaká skupina, tak je to asi lepší vzít takhle. A když jsme zjistili od našeho lodníka, že lístek na trajekt do Fierze a zpátky stojí 10 eček na osobu a tady to taky prodávají za dráž, prodávají to za 25 pro 2. Takže je lepší si to koupit rovnou na trajektu než od místních. Kdo jede autem, tak by si měl určitě zarezervovat místo a najet tady brzo. Jinak teďkom jdeme asi půlkilometrovým tunelem parkovišti, protože parkoviště přímo u přehrady je úplně narvané a je to hlavně pro ty, kdo jedou trajektem. Jsme zase zpátky v Černé Hoře a zajeli jsme se podívat do přímořského městečka Ulcin. Byli jsme včera na pláži, která se jmenuje Veliká a je úplně narvaná lidma, dešníkama a vším možným. Teď jsme tady ve starém městě, kde mají úplně takové úzké kamenné uličky, ve kterých se Míša teďkom někam ztratila. Tak ji půjdu najít. Se nám teď povedlo u města Sutomore najít dvakrát pěkné místo na přespání u lesíka ve stínu.
Jedno je před Sutomore, druhé za. A je to tady pěkně pod horama. Takže na kempování ideální. A taky mi včera někdo ukradl plavky z auta. Takže mi zbyly jenom jedny a ještě k tomu jsou roztrhané, tak se pořádně nemám v čem koupat. Míša vám chce říct, že v Černé Hoře podél moře vede Jadranská magistrála, což je jediná silnice tady podél pláží, která je neustále ucpaná auty, ať ve dne, v noci, v kteroukoliv denní dobu. A v sobotu je to úplně nejhorší, toto nejede vůbec, jak najíždí všichni na pláži. Ti, co tady nejsou na dovolené a přijedou jen na víkend, tak je tady úplně nejvíc lidí všude. Takže je lepší jezdit mimo víkend. Tak to jsem vám chtěla říct. A chtěl jsem vám říct já, že si máte vzít sebou kempingové židličky, jinak budete furt sedět na zemi celou dobu. A už nebudete vědět, jak si sednout. Bolí z toho úplně všechno. Záda. Zadek. Nohy. Ruce. Úplně všechno. A ty pláže jsou tady obláskové, nebo kamínkové, nebo šutrové. Takže z těch bolí taky úplně všechno. Bolí to. Takže by se dalo sedět na těch kempingových židličkách, kdyby jsme si je nenechali doma. A kdo si myslí, že je vychytralej a že by to přechcal a seděl v autě, tak i z toho auta bolí úplně všechno po 5 týdnech. A taky hlavně, když do toho auta paří celý den slunko, tak je tam v nevydržení. A ještě k tomu v autě, které nemá klimatizaci. A ještě k tomu v autě, ve kterém se nedají otevřít okna, jinak vás sežrou komáři. A ještě k tomu v autě, do kterého jsme si nevzali ani třeba svíčky. Proti komárům. Jinak je to moc fajn, určitě někam běžte. Cestování zdar. Vy si z toho děláte prdel, ale jak se ty hnědý počálky zase ztratějí, tak si to budete pít z těch bílejch, rozpálených kelímků. A to se fakt nedá. Jsme u ostrovku Svatý Štefan, který vypadá pěkně a mysleli jsme si, že se tam podíváme. Ale je to hotel, do kterého se může jenom s průvodcem. Tam naproti je budva. A tady dole je pláž, která patří k hotelu. Kdyby si chtěl někdo zajít na lehátka se slunečníkem, tak takové posezení stojí 100 € na den. Ovšem na druhé straně ostrovku je pláž levnější. A když si koupíš do první řady lehátka, tak to stojí jenom 50 éček. A když do páté, půjde dozadu, tak jenom za 20 éček. A to se vyplatí. Jsme nad budvou takového hradu, spíš zříceniny hradu. Opět každý sám, protože nefunkční auto v centru města, myší na neschopnost něco najít v mapě, mě opět dohnali k řevu. Takže jsme se zase pohádali. Jsem zvědavý, když se to uklidní. Řekl bych, že to bude na díl než na hodinu. Všechno kvůli tomu, že to nejde, no. Že si to v těch kolonách dělá, co chce. Už nejen, že to samo přidává otáčky, už to i ubírá otáčky. Takže se to pak nedá rozjet, když to má 600 otáček místo 800, nebo tradiční 1200, se to pak blbě rozjíždí. Tam dole jde Míša, už s věcmi na pláž, připravená na koupačku. Ale mají tu moc pěkné výhledy. A skály. Tak jsme kousek za budvou našli super místo na šnorchlování a potápění. Tady u skal. Stojíme na takové malé římse. Tady už se dá zase dál plavat do jeskyně. A možná ta římsa půjde i podplavat. Zkusíme to. Jestli se to dá, ale je tam málo vidět. Není tam žádný světlo, potřebovali bychom baterku nějakou. Už jsme v centru Budvy. Dopoledne už jsme se docela usmířili a mluvíme spolu. Ale není to 100%. A jak jsme rádi, že jsme už tady rovnou teďkom. A nemusíme večer zase slízat z našeho kopce. Protože tady nic specifického nemají. Chceš tomu něco říct, Míša? Míša je otrávená z horka.
Hlásíme se večer ze stejné vyhlídky jako ráno. Je to tu pořád stejně super. Akorát před chvilkou jsme v autě zjistili, že tam máme úplně minimum oleje, méně než tam potřebujeme mít. Zase nás tam při vaření večer strašně žrali komáři. Tak to právě jsou ty chvíle, kdy člověk si říká, že by se na to vysral a odjel dom. Pokud vlastně má ještě vůbec čím. Máme v zásobě jenom litr oleje. Vypadá to, že potřebujeme tak 5. My jsme dojeli. A pak zase vylezeš na vyhlídku a koukáš tady na ten rozhled, na západ slunce. Máš víno, tak je to super. Jsou to takové 2 pohledy na jednu věc. Samozřejmě, až to slunko zajde, tak nás to tu zase sežere. Komáři skurvení. Mají na víno. Míša nám otevřela víno. Stejně jako na pivo mají víčka. Tady... no možná proto je to tak levný. Rubinovo bělo. Tady místní alkoholik už se nemohl dočkat a otevřel to dřív než já. Vidíte toho hada? A pánové, historická chvilka. Míša si to moc užívá, tady ten výstup. Takže teď budeme šlapat tohle. Tady je to tajné okýnko. Nasraní jsme, nasraní. Ode mě?